Další věc je, že nejen, že všichni vaří a teďko vycházejí ty kuchařky od Jardy, od Franty, od tohle. A od toho vyšla kuchařka o nějakých kůžičkách nebo co, a se to prodalo miliony, že vaří z odpadu nebo co. A co tomu říkáte, tomu fenoménu, že se to takhle zbláznilo? Já si myslím, že to je dost podstatná věc, jako mať dobrou stravu, a to vareně, já dávám zatím v mojom životě na prvé místo, teda jedlo, nejen vareně, ale na prvé... No jídlo já tam mám taky na jednom z předních míst. Protože jednak si ten člověk může prodloužit život, keď se dobře stravuje, a možno se aj cítí lepší. A žijete tak pěkně, že stojí za to tady bejt jídlo? Já jsem nerozuměl ještě, pardon. Jestli žijete tak pěkně, že opravdu stojí za to tady bejt deal? No, já si myslím, že každý by mal mít také přesvědčení, zůstat co nejdlouhší, ne? No ne, co nejlíp, ne co nejdíl. No, tak si myslím, že aj ta dĺžka života je dost důležitá. No, ona se prodlužuje, no a tam jde pak o to, že o posledních letech života třeba vůbec nevíte, že jo? Taková nepříjemná věc. Pokud budete dodržovat nějaké tě stravovací dobré návyky, a tak si myslím, že není se čeho bát, že... Jo, ale to jdete na další fenomen, to je ta zdravověda dneska, že si všichni měří tlak, tep, kvalitu spánku, to nechal na jindy, ale to vaření, prostě kuchařky si lidi kupují, videa sleduju a podle toho vaří. A já si říkám, a co, jako dostaneš mrkev a co s ní, jako uděláš jinýho než ten druhý? Třeba mrkev, když vám dá mrkev, vám a mě, tak co? Vy uděláte jenom mrkev, ale co s ním uděláte víc než já? Já si myslím, že urobím... Zdravíčko. Zdraví. To jí přeju, aby si prodloužila věk. Tak já si myslím, že nebude těžké urobit něco lepší než vy z mrkvy. No. Je strašně veľa věcí, co by som urobil z mrkvy. Já lepší taky, než vy. Já roztočil. Například. Polivku. Vy byste udělal jenom z mrkve polívku? No, vy byste potřeboval vodu ještě. No... Ne, a mě zajímá, kdybychom měli každý jenom mrkev. Tak například šťávu mrkvou si myslím, a to se nevarí. To jako budete, to... Ne, to existují také očelovače, ne, které... bude jenom mrkev bychom měli. Mrkev a ruku. Tak to si myslím, že to je lehké. To si myslím, že je velmi lehké, prostě aj surová mrkva je velmi chutná. No je chutná sama o sobě. A hlavně je dobrá na oči a... No to vím, a má to... vitamíny a to, ale rozumíte, vezmete mrkev a když nemáte strojky a příměsi a různý koření a tak, já nevím co všechno, no tak co s ní udělat? Zjezdňu, no, tak to, no. No tak to smá tam úplně stejně. No, tak to říká, no z chrupu a jdu. No čili jako ono to má taky svoje limity, ale víte co, když si to tady můžeme taky rozdat. Já jsem si říkal, že bych si to s váma rád dal. No, já se na to velmi těším. Já jsem nechám přivít zařízení. Přivezte nám sem vrcaj. A já jsem si říkal, když jsem viděl ty různé knížky a tohle všecko a reklamy, jsem si říkal, proč já bych si s hnačákem nezavařil. Jako. Já se velmi těším, protože jednak očekávám, že konečně toho vás porazím. No, druhá věc je, já jsem koukal, tak vy jste dostudovala a šla jste do světa, že jo? Ne. Ne? Ne. Nebo vy jste ještě předtím, než jste studovala, jak jste šla do světa? Teď nevím, co tím přesně myslíte. No, jste byla v Americe nějakou dobu, ne? To jsem byla, no. To máte pravdu, ale a to jsem... A tam jste byla po střední škole? Tam jsem byla při střední škole. Při střední škole. Při střední škole. A jak dlouho jste tam byla? Půl roku. Půl roku, a co jste tam dělala? No, užívala jsem si. Jo, a kde jste byla v Americe? Tvářilo se to jako, že to je studijní program. Jo. No, ale užívala jsem si, bylo to krásný období. No. Byla jsem tam půl roku, když mi bylo 15,5. No, tak to je krásný. Což je ideální věk. A byla jsem v New Yorku přímo na Manhattanu. A vy jste tam jako žila, z čeho jste tam žila? Tak jednak jsem dostávala kapesný, docela fajn. Protože jsem, to byla taková nadace. Jestli znáte kosmetiku Estée Lauder. To používám. Je to vidět, jo. Tak ta kosmetika Estée Lauder, to je taková paní prostě, která má syna, Ronalda. Ano. Který tehdy chtěl být politikem, nevím, ano. Jestli mu to úplně vyšlo. Každopádně, aby si zvýšil svůj kredit, tak založil takovou nadaci. A protože to bylo relativně těsně po revoluci, ano. Tak pozval vlastně lidi z východního bloku, ano. Nebo 5 studentů vždycky z každého toho státu, aby tam mohli zadarmo studovat a prostě... Bejt. Prostě tam bejt, jo. Takže to bylo opravdu úžasné, protože tehdy vlastně ta Amerika...
byla pro mě absolutním šokem, jo. No, bodej by nebyla. Jako, i teď by byla šokem, ale vlastně tehdy byla ještě, úplně ano. Jako super šokem, jo. Takže vlastně já to strašně ráda vzpomínám. Byla jsem tam za absolutního blbce, no. Co vám mám povídat? A to, vy jste se potom vrátila teda? Ano. A pak teprve jste dělala zkoušky na Damu, nebo... A proč jste dělala zkoušky na herectví? Co vás tomu vedlo? Vy tak nevypadáte na první pohled, že byste byla taková ta, co celé dětství toužila potom být herečkou. To teda absolutně ne. Ne. A tak jak se to stalo? Nebo co jste chtěla být a proč nejste? No, to byla takový šprajc v podstatě. Jo. Já jsem si řekla, že to zkusím a pořád jsem tak nějak doufala, že až to dostuduju, nebo respektive jsem si myslela, že to ani nedostuduju, to herectví, že během toho mě napadne, co bych tak mohla asi dělat pořádnýho. Jo, že to bude takový čas na rozmyšlenou. Přesně tak, že si jako prodloužím to mládí, no a už jsem u toho zůstala. No ale tak, že vás vzali, tak to asi byl určitý předpoklad talentu, ne? Říká se to, ale to nemusí vůbec být pravidlo. No pravidlo ne, ale tak mohlo vás to trošku posílit v tom vědomí, že byste to mohla dělat. Ne. To jo, to jo. A myslím si, že vy asi nejste ta herečka, oni některé ty herečky, že jo, to tak emotivně vnímají tu profesi, to vy asi nejste, co? Jak kdy? Ne. Taky to vnímám emotivně, jo? Jako všechno, no jasně. Tak jako co vás nejvíc teda na tom dneska dráží nebo baví? Jako co je ten váš adrenalin na tom herectví? Asi to divadlo, myslím. Jo. Ty nové věci pořád. Tak divadlo je jaksi klášter, že jo? Tam to má řád a tam je to pravý a tam to ostatní. A jako vy jste začínala na oblasti v Liberci nebo ano. Kde, že jo? To muselo být docela tvrdý, ne? Jako, myslím, ty začátky finančně, existenčně. Asi finančně to bylo asi nejtvrdší v Liberci, to musím uznat, ale hlavně to byl pro mě šok jít z Prahy do Liberce. To byl asi jakoby... Jako změna města vůbec. Změna města. No ale vy jste přišla z Brna do Prahy, ne? Ano. No tak jste byla natrénovaná na Liberec. Ne úplně. Ne? já jsem přišla do Prahy, když mi bylo 12. A hlavně ve 12 člověk vnímá tu realitu trošičku jinak. V 18 nebo vlastně ve 23, že jo, když jsem přišla do Liberce, tak jsem se hlavně chtěla bavit. A ono těch klubů a těch příležitostí k bavení se v Liberci trošičku míní než v té Praze. Než Praze. No teďka to... už bych samozřejmě Liberec, protože jak člověk stárne, že jo. Tak naopak hledá svůj Liberec. Ano, přesně tak. Kde by si v klidu odpočal. Ano. No ale stejně, tak potom dostat se z té oblasti, to taky není snadný, že to je věc náhody a štěstí, nebo jak byste to řekla? Musí asi teda být docela dobrý, že jo, aby se bych řekla, že to je věc určitě štěstí, ale taky toho, jestli člověk chce a jak moc. Protože já jsem vlastně z Liberce nepřišla žádná deus ex machina, že by někdo přišel a řekl, ty prostě a pojď. Tak to v žádném případě. Ne. Já jsem prostě odešla sama a šla jsem na volnou nohu. Jo, byste sama odešla. Ano, a potom jsem si vlastně našla práci. No a byla byste dneska ještě ochotná uvažovat o něčem jiným, jako o práci, než o herectví? Určitě. Opravdu? No jsem s ní. Jo. No jasně. A co byste si jako dala? No cokoliv, co by mě bavilo. Jo. No jo. No ale co by to mohlo být, kromě toho Bělouna nebo Šimla, nebo jak se to jmenovalo? Bělouše. No ne, a co by to tak mohlo být, co by vás tak bavilo? Sama to nevím. Ne, ne sama to nevím. Zatím mě stále pořád baví to herectví, tak to je fajn, ale kdyby ještě něco k tomu jako bylo, tak dala bych si říct. Jo, jakože a klidně byste ji opustila herectví případně? Myslím, že kdyby mě to bavilo víc než herectví, tak určitě. Jo. Proč ne? No a když by to bylo třeba v zahraničí, klidně byste šla i do zahraničí? Šla. Jo? Šla. Tak vy umíte dobře anglicky, ne? Taky už jsem hodně zapomněla. No ne, ale tak nemáte ty vazby, jako, že musíte být v Česku, ne, že to u ne. divadla, nebo ne, že... Ne. No a pokud jde o tu rodinku, tak jak snášíte takovýto atakování bulvárem a tak? Ani žádný neprobíhá. No trošku, ne? To už bylo. To už bylo? To myslíte, už bylo. Že už nebude? Jo, no už a teď... na mě zapomněli naštěstí. Jo, a teď třeba když... To ne, to nečekají, ale oni to mají udělaný docela blbě, oni to mají po týdnech ty termíny a na termín mají prostě jako 4 lidi. A opravdu jako se to naplní, takže ten termín jsem nedostala, každopádně na Gibraltaru mi ho vřele nabídli, protože to tolik lidí plavat nechce. Nechce. Takže takhle to vzniklo. Takhle to vzniklo, no a teďko, co doma, byli nadšený, že konečně na Gibraltar?
No tak oni ze začátku měli samozřejmě jako strach, no. Že jo, byl to šílený nápad, ale potom tak nějak se s tím jako smířili. No tak co jim zbývalo, když viděli, že dcerka na tom trvá, no. Že jo. A většinou teda jako plašili spíš kamarádi, přátelé, ty jako z toho byli špatný, no. Jo. Takže já jsem ve finále letěla do Španělska sama, protože všichni teda jako se báli víc než já, takže... Se báli letět do Španělska, ne? No tak oni se tak jako, připadalo jim to prostě šílený, no, já se jim ani nedivím teda, jako, když to vidím zpětně, tak mi to taky připadá šílený. Jo. Tak je to. A co jste tak podcenila, když to vidíte zpětně? No, ani bych neřekla, že jsem něco podcenila, no. Ale asi bych udělala pár věcí prostě jinak, no, jenom jako, že mi to nevyhovovalo, ale že bych něco podcenila, to asi ne, no. Možná jsem si mohla víc zvyknout na slanou vodu, to mi dělalo problém, ale jinak. No, ale jak byste si tady, že byste si dávala sudovany nebo co? No, ale to se dělá. To se dělá? No, normálně se jako dává... Že se člověk vlastně naloží, jakoby. No, teda. No, no, ještě si do toho dá led a takhle se na to jako... Jo, hraje si na moze vlastně. Tak, jako ještě můžete ty potápěčský taky no, brejle, no. To už je jenom takový jako na design. No pak se natřích hnědým krémem a vrátím se jak z pláže do pokoji. Jasně, tak proč někam jezdit, jo? Ještě to stojí prachy. Přijdu z koupelně a řeknu, hele, Bahama. No. A víte, mě furt vrtá hlavou, proč furt tím kraulem? Já teda, když plavu kraulem, což bývá tak do 6 temp, tak mě se nezačne motat hlava vždycky z toho, jak člověk furt převrací tu hlavu. Mám se nemotá hlava z toho? Tak to ani ne, teda. Mně se... A proč si nedáte chvíli prsa jako klid, přestávka? No ono, když totiž plavete tím kraulem třeba těch jako 10 km do půlky, no tak ono už ty jako máte ty nohy tak stuhlý, že už jako, že už to těma prsama nejde prostě. Nehledě na to, že je to jako pomalý, no, že jo, tak bych tam já prostě, vím, tak... tak bych začala v 7 a skončila bych o půlnoci, to jako ne, to prostě tím kraulem je to rychlý. Jo, tak to já to taky budu muset změnit. No a... Co si vůbec neumím představit 7 hodin plavby? Na co tam myslíte při té plavbě? No ono je to různý. Já jsem třeba do půlky měla štěstí, měla jsem krásný počasí. Pak přišly vlny z Atlantiku a proudy, tak to byl průser trošku, ale... Jako velký vlny? No, hodně velký vlny. No tam člověk nepotřebuje na nic myslet, tam myslí na to, aby doplaval, že? No, takže jako první 2 hodiny jsem se tam kochala okolím, že jo, tak se mi to tam jako moc líbilo. Jakože hrajete na člun vlastně, no, plavete ano, jako... No, ale východ slunce, že jo, a teď ten tým mi tam oznamoval, jak je to jako paráda a tu půlku už máš za sebou a bude to všechno. No a potom přišly ty vlny a bylo to špatný, no. No ale na co myslíte, jako přece, když plavete kraule, jak se kocháte okolím, když to je furt jenom... No. Tak jaký kochání okolí, kde se to vždycky motá jako, všechno? Člověk jednak musí prostě dávat, hlavně jako musí dávat pozor na ty lodě, teď na ty pokyny, že jo, ono tak... Ještě tohle do toho, no, ono, jako, že bych vrazil to, do lodě, jo. No ono je to dopravní, jako tepno. Aua! Co tady děláš tím tankerem, ty krete? No, to je tam ale hodně jako nepříjemný, protože ono je to dopravní tepna, jezdí tam ty tankery s tou ropou. Tak to je, takže člověk dává tak jako pozor, jo, kouká sem tam hele tanker a taky tam jezdí lidi na motorovém člunu, což je jako špatný. Jo, že vám mlítne kluzákem na hlavu.